Vidím, že rád riskuješ, kámo. Ale nečetl si název, tady není hra. Ne. Jeperně, jak se držíme jmenuje Kencelý, tam vás u další videa. Dneska se podíváme na... Vlastně se na nic nepodíváme, tady není hra. Tohle, tady nic není, tady není žádná hra. OK, ale přeci jenom se něco načítá. Chci angličtinu, prosím. Oh, dobře. Pal to do mě. Tady není žádná hra. Čus. Ahoj, mám pro tebe špatné novinky. Jaký? Vlastně tady není žádná hra. Tak doufám, že nejsi zklamaný. Trošku. Ale furt můžeš koukat na televizi, jít ven, přečíš si knihu nebo si říct o vrácení peněz, vlastně ne, tohle je zadarmo. A není to hra. Nic to nemá společného se hrou. What the fuck? Prostě to je jenom velký něco plného něčeho. Dobře, ale mám šipku aspoň a nápis. Můžeš jít pryč? Ne, kámo, já jedu svoji oblíbenou strategii proklikat úplně všechno, co tady v té hře jde, takže jedu na to. Goodbye, ne, žádný goodbye. Co ten nápis? Co ten nápis? Co to je? To očko se hýbe, že na něj klikám. Tohleto, ty jsi lhář! Co jsi to udělal? Zničil si název. Ne, mám to rád zpátky pryč. Nechci. Ne, ne, já chci všechno zničit. Boom! Na zem s tím, na zem s tím. Sledujte to, tady vpravo nahoře něco vylejzá, když s tím třískám. Pořádně, pořádně. Jo! Zvuk? Co? On se mi ptá, jestli chci všechno zničit. Já chci všechno zničit. Chci si zahrát. Já jsem ho umlčil. Prej na to nemám sát. A co když jo? Ne. Co děláš? Já to trefím, ty hovne. Ne, on si se mnou hraje. Co to je? Dřevo? Týpek mi zabanoval to tlačítko. Tak co teď? Já to rozkupu. Holýma rukama, já jsem hrával Minecraft, kámo. Nice. Počkej. Ale no tak, každý přeci ví. Sakra. Každý přece ví, že se iron nedá rozbít holou rukou. Kámo, já ho rozbiju o gravitaci. Čum. To víš, je to tam. Jo, zničím to všechno. Co to je tuto? Co to sakra je? Tady mám nějaký... Počkej. Co už tady kroutím tuhle tím? Co dělám? Aha, už to vidím. Už mám další písmenko, se mi tady ukázalo. A já tady z toho sestavím game, ukáž. G, A, M, E. Co? Dobrý. Der, sakra, počkej. G, A, M, E, jo. Jsem gamer. Tak, game, T. Kde je H? Kde je H? Kde mám vzít svoje písmenko? Hej, písmenka mi chybí. Písmenka mi chybí. Dej mi víc písmenek, bro. To je to, odšroubuju. Oh, shit, guys. Že tohle je prej privátní zóna? Ne, tady je hra. Let's go, guys. Mám tady pro vás skvělou hru. Jdem si ji zahrát. Co to je? Jo! To je psycho. To je taková ta nejjednodušší hra na světě. Ale je těžká, as fuck. Že prej ho můžu zabít toho typka. On žije. Tuhle ten, co tady furt na mě mluví, prej žije a že ho můžu zabít tím, že budu hrát hry. Are you crazy? On mi s nima uhýbá. To je hnusák. Takže my hrajeme jakoby jedna ve jedna proti tomu. Proti tomu týpkovi. Kámo, on mi zničil ten bol. Já ho chci, ale. Bum, já jsem chytřejší než on. Chytřejší jsem. OK, nemůžeš mě porazit. Já jsem sestavil tuhle tu hru, OK. Smíř se s tím, bráško. Co se děje? Glitches. Ne, glitchuje nám hra. Shit. Máme rozbitou hru. Oh shit. Jak můžu prodat tuhle hru, když to má tolik glitchů? Kamo, nech mě si zahrát a nech mě v klidu hlavně. Mě nezajímá žádný glitch, já tady hraju svoji oblíbenou hru. Tak, všechno chci. Come on, všechno. Všechno zničit. Ještě jeden, pojď. Já to chci zničit. Jo! Ta-ta-da! Co teď? Mám si vzít trofej, jo? Mám trofej. Pane bože, teďko jsme najednou zase s ním a snažíme se zahrát, snažíme se zachránit tu hru. On chce, abychom napsali goat jako koza. Proč? Že on potřebuje prodat tu hru, ale má to plný glitchů, což nechce, takže potřebuje udělat něco, co naláká ty lidi. A koza je prej ta věc, která naláká lidi. Nechápu, co právě teďko hrajou, guys, ale pokračuju v tom. Link na hru budete mít jako vždycky v popisku profilu. A co tady dělá koza? Co teď? Já musím najít klíč, abych ji odemknul. Ne! Puste mě k té koze. Ale klíč, chyť ho, tam, what the fuck, to je tak divná hra, pomoc. Potřebuji udělat něco, po čem vylezu. What the fuck, potřebuji najít něco, po čem vylezu nahoru pro ten klíč, který mi odnesla lítající peverka. Napíšeme, že gear, ne, pomoc, rozbiju to tady všechno. Tak ale, hlavně mluví, hlavně mluví francouzsky, španělsky, co chceš? Co mám dělat? Ukáž, ještě jednou. Jo, když jsem byl dítě, byl, že lezl někam, kam asi mohl lézt. Na strom, správně. Takže jsme si udělali strom! Jak nic, kámo. Potřebuju ho zasadit nejspíš. Tak to je geniální hra, to je super. Že potřebuju zalejt, takže potřebuju vodu. A nevím, kde mám vzít vodu, ale. Já můžu vodu nabrat. Můžu vzít do tohohle můžu vzít. Pane bože, to je geniální. Naplnit vodou tuhleto a zalej to. Zalej ten strom. Můj bože. Znova. Nalej tam tu vodu, baby. Znova. Ještě. Jo. Kámo, to mě baví tuhle. Já jsem netušil jsem obří jako vždycky do čeho jdu. Ale tuhle ta hra je zatraceně cool. Jdem nahoru. Jo. To je můj klíč, ty lítající hnusáku. Sakra.
krab mi to nechce dát. Dělá divný zvuk akorát. Pohár si na něj vezmu. Ne. Krabici si na něj vezmu. Co si na něj můžu vzít? Ještě zaleju ten strom asi. Zalejt. Tak zalit, počkej, vezmu si vodu a vyleju to na toho hajzla. Co mám dělat? A tady něco můžu klikat. Já si sejmu ten strom. Co to je? Oříšek. Na oříšek ty nalákám, ty hovne. No to chce rozbít ještě, počkej, co? Rozbít oříšek. Šup. Už je rozbitej. Není? A počkej, já na něj dropnu tuhleto. To je geniální, já na něj dropnu. Bom! Yes! A teď žer a dej mi ten klíč, sakra. Dej mi ten klíč. Díky, brácho. Jsi frajer. Mám klíč, ok. Teď mám pomoct té koze, abych jí... Zachraň kozu, zachraň svět. Dobře, pojď ven, pojď ven. Co? Koza byla lež? Ne! Jak to? Víc glitchů, je to ještě horší. Proč? Co jsme to udělali, kámo? Halo? Není mrtvej. Je živej. Ok. Všechno zmizelo až na mě. Překládám teďko jeho. Je mi to líto, že jsem byl v nebezpečí kvůli němu. Nebezpečí. Jestli mu odpustím. Mám mu odpustit nebo ne? Týpek se mě ptá, jestli mu odpouštím za to, že mě dostal do nebezpečí. Dáme teďko yes, ale projdeme to ještě jednou, abychom zjistili, co je na nohou. Ok, dáme, že yes. Ano, ano. Možná budeme mít přátelé? Možná. Co? On nechce mít cenu kamarád. Proč? What the fuck? Co? On mě pranknul? Děkuji za nehraní. Wow, teď můžeš jít pryč a zahrát si hru, protože tu to nebyla hra. Dík jak svině. Ok, dáme ještě větší hodnotu tomu videu a projdeme to rychle. Já to teď rychle projedu, abychom zjistili, co se stane, když dáme no. Jenom prostě kvůli vám, ok, ztratím dalších 10 minut svého života, ale hej. Tady není žádná hra. Ok, udělám to pro vás, jo. Dám vám tu value, tu hodnotu, prostě jsem klikli, maximální, dobře? Až tam budu, tak se ozvu. Jsem tady zpátky, osvobozuju kozu už po druhé. A bohužel, koza byla lež. Koza nezachrání tvoji hru. To byla nejspíš narážka na Goat Simulator, protože tohle je takovodobně stará hra. A teď se nás zeptá, jestli mu odpouštíme. Tentokrát dáme, že ne, protože jsme to ještě nedali. A nakonec, když jsme dali yes, tak nás vyprankoval, že tohle to byla hra, takže teď máme 100% právo na to říct, že ne. To je všechno kvůli tomu, abychom šli do háje, nebo ne, jak to předložit. Go to hell prostě, jdi do pekla, jo. Tak kvůli tomu jsem to hrál dalších 10 minut za kamerou, abych dostal jednu větu navíc. A ještě mám křivou kameru, no to je jedno. Man. YouTuber, život YouTubera je tak těžký. Můžete se narovnat, guys? Narovnejte se, prosím, na ty židli. Ať jsme rovni všichni. No, každopádně. Hru budete mít jistě jak v popisku, kdybyste si chtěli zahrát sami a zjistit, jaký to je. Pokud se vám je tak vyrolí, bylo můžete nechat like nebo odběr na kanále, pokud byste chtěli vidět více kontentu od mé osoby, moc si toho budu vážit, tak takže tohle budu můžete sdílet vašim kamarádům, aby se mohli společně podívat na to, že tady žádná hra není. A nebo je? Já už nemůžu pomalu mluvit, je zase půlnoc, každopádně vám ještě jednou moc krát děkuji, že jste dívali. A u dalšího videa se nás budou opět těšit brzy, mějte se krásně a na skole!